Ahoj, zdravím vás u dalšího videa. Dneska tady mám fotografa, který získal spoustu celosvětových ocenění. Je to vlastně Martin Stránka. Ahoj Martine. Ahoj. Jak se dneska máš? Na jezeně, spokojeně, pátek, před náma, super. Tak paráda. Vlastně kdybych tě chtěl představit, tak kdybych řekl, že seš fine art fotograf, je to tak správně? Pokud se nevyhneme škatulkám, nálepkám, kategoriím, já sám tomu říkám klidně česky výtvarná fotka, takže výtvarný možná fotograf může být vlastně. Já, jak jsem říkal na začátku, jsem člověk, který se nesnaží si limitovat tu tvorbu nějakým šuplíkem, nějakým boxem, odkud pak už dán nemůže. Takže pro mě obecně jako fotka je médium, skrz kterou se vyjadřuju, a pokud opravdu člověk už dál potom potřebuje nějakou bližší specifikaci, fine art, výtvarná fotka, může být. Taková asi klišé otázka na tebe, ale myslím si, že to určitě spoustu lidí bude zajímat. Mohl by si nám třeba říct, jak jakoby probíhaly tvé začátky? Co vlastně tebe jako vedlo k tomu, že jsi začal vůbec fotit? Začátky focení, anebo co vedlo k tomu, že vůbec... Takový to, než jsi vzal první ten foťák do ruky a vyfotil jsi tu svoji první fotku. Jasně. Já jsem studoval školy, které se vůbec netýkaly výtvarné nějaké scény. Byly to úplně ekonomické směry a gymnázium, klasika. Já jsem potom přišel a bohužel shodou okolností našel z toho události obyčejného člověka. A jak to funguje, člověk v takové situaci hledá nějaký balanc, nějakou zkrátka záchrannou brzdu, nějaký padák, a já jsem tehdy zkrátka opravdu sáhl po foťáku. Možná kdybych sáhl po plátnu před těma 13 lety, dělal bych dneska něco jiného. Mě celkem obecně jako fotka byla blízká dokonce. Já potom, když zpětně jsem nad tím přemýšlel, že ten člověk sám vlastně fotil, já si tu dneška pamatuju, když jsme se hrabali ve fotkách a vlastně on fotil dokument a tak, takže tam někde možná nevědomně se mě ta fotka začala dotýkat. A já jsem zkrátka před 13 lety koupil si první foťák, tehdy to byl nějaký Canon 20Dčko, dneska už něco historického, prehistorického, a začal fotit. Takže to byla spíš taková forma terapie, která se přetavila do vášně. Myslíš, že třeba, kdyby si se podíval ještě víc zpátky do minulosti, že už jsi měl třeba nějaký určitý sklony k tomu dělat vlastně taky fotky, jako děláš ty, jako který vlastně nedělá skoro nikdo tady. A myslíš, že ještě předtím, než vůbec... No. Jestli třeba, jako, když jsi studoval školu, jestli tě bavila nějaká třeba výtvarka, nebo... já mám strašně šikovnou sestru, dneska moji asistentku, která sama má k výtvarnu extrémně blízko, v malbě konkrétně. Mě to fakt ale míjelo. Neměl jsem tam ani nějakou extrémní zálibu. Já se úplně, že bych vzal do ruky tušku, papír, to není to, v čem já bych se třeba i dříve cítil nějak pevně v kramflecích, ale ne. Pokud se ptáš na to, jestli bylo něco předtím, co mě by mohlo naznačovat nějakou blízkost k tomu výtvarnu, bohužel ne. Ono to opravdu bylo jako blesk z čistého nebe. Pamatuju si možná jeden jako moment, kdy na vysoké škole byl předmět grafika. Tehdy jsem ještě vůbec nefotil. Tehdy to byl pro mě první vůbec střet se softwarem, vůbec Photoshop, postprodukce. Samozřejmě na úplně jiným úrovni, ale bylo to takové jako první vlašovka ukázání něčeho a v momentě té události životní. Se mi to tak jako celý jenom spojilo, slilo do toho okamžiku, že jsem to spojil s tím foťákem. Takže předtím bohužel nic nebylo. U nás doma se jako nějak výtvarno. Se nás to nějak jako nedotýkalo, takže... Jinak musím říct, že máš jako úžasné fotky. Co se mi na tom líbí, tak je takovej filmový look, který ty vlastně do toho dáváš. A dokážeš propojit takový dva světy, když to řeknu po svým, tak v tom jakoby vidím takové jako fantazy a napůl přírodu. Jak třeba tohle tě napadlo, nebo proč vlastně tvoříš takovým stylem?
vlastně otázka, na kterou v každém rozhovoru se snažím hledat vlastně odpověď a furt si tak jako omílám, proč vlastně tenhle ten konkrétní styl, proč něco takového. Já tím, že jsem fotku nikdy nestudoval, možná kdybych se k té fotce dostal dřív, ještě v letech, kdy se člověk rozhoduje o tom, kam půjde studovat, asi bych možná šel tou fotkou, ale tím, že jsem fotografii nikdy nestudoval, neměl jsem tím pádem nad sebou ani vedle sebe žádný mentory, nikoho, kdo by mě směřoval. A mě zkrátka kombinace toho lidského bytí, té lidské existence v kombinaci s tou přírodou, jako dva na jednu stranu odlišné světy, i přesto jako naprosto jeden vlastně, tak ve mně to tam tak nějak jako stále rezonuje a ono možná se to i pojí zase k té události. Člověk se teda vlastně utopil, příroda, síla přírody, něco, takže možná i to byl důvod. Nebylo to vlastně vůbec nic, nad čím by člověk racionálně přemýšlel. A já když se zpětně podívám na 13 let starou práci a některé kousky vlastně do dneška třeba mám v portfoliu nebo obecně do dneška se některé věci vystavujou, tak já mám pocit, že jsem tak moc vlastně odtamtud jako neutekl. Jo, že spousta lidí se prokousává přes krajinu, portrét, architekturu, nevím, svatby, produkt, vlastně jako hledá ten daný obor, tu danou nějakou část té fotky, která by ho bavila. A já když vlastně spodím na 13 let staré věci, 10-13 let staré věci, tak já tam mám furt někde stále stejným způsobem zanesenýho člověka v nějakým většinou, častokrát velkým prostoru, jako nějaký niterní dialog sám se sebou. Takže otázka, proč takovýhle téma, pro mě někde vnitřně to má naprosto jako nejsilnější symboliku. Já tady třeba i sám vidíš, že pro mě jako vysvětlit slovy, proč to takhle je něco tak z mýho pohledu někde mezi nebem a zemí, že já vlastně nejsem úplně schopný ti přesně říct, jo, to dělám protože. Je to zkrátka silnější než já, jsou to nějaký scény, které já, když to řeknu, vydám skrz moji v úzovkách řečeno pomatenou mysl, jakože fotka, kdy jdou jeleni prostě na magistrále a tam ten čtyřproudá silnice s těma autama, jedna z mých fotografií a pak lidi jako říkají, kam na to chodíš a jak to vymýšlíš a já říkám, no já vlastně nevím, já tudy chodím každý den, to je místo tady v Praze a mě prostě baví se tak jako zastavit, potopit se do toho vnitřního světa, vidět ty scény, které vlastně mě tam jako do sebe zapadají. A proč mi to tam ta hlava hází? těžko říct. No. Je to trošku mimo nějakou fakt jako racionální rovinu. Ty jsi mi vlastně teďka úplně i nahrál na moji jako jednu z dalších otázek. Mm-hmm. A to je právě ta inspirace. Co vlastně tobě se všechno může honit v té hlavě, než ty vymyslíš ten konkrétní výsledek. Ty jsi sám použil slovo kliše jednou. Mm. Já ho zopakuju, protože on to může znít jako kliše, ale on ten život opravdu jako dokáže servírovat takové události, věci, okolnosti, lidi v tom životě, který pokud člověk má trochu otevřený oči, tak a naopak možná je umí zavřít a trošku jako střebat to něco jiného. Tak vlastně to všechno jsou okamžiky, které já sám absorbuju, cítím, jak vnímám možná někdy až příliš senzitivně některé okamžiky a stává se to jakousi inspirací, jakýmsi zasazeným semínkem do té hlavy a pak to v tobě klíčí. Ale budu třeba konkrétní. Jedna z mých takových nejikoničtějších věcí, převrácený auto v zimě, k tomu přicházející jelen. Já vlastně vím, kde třeba konkrétně tohle bylo inspirováno. Jednalo se o film Single Man, který jako začíná vlastně nehodou dvou lidí, kdy jeden před tím nehodě zemře. Takže vlastně člověk vidí příklad film, já si pamatuju do dneška, jak silný vím, to by mě zanechalo. A s odstupem třeba 3 let to potom jako dá se jako vyroste, nebo zkrátka to ve mně tak dlouho rezonuje, až vlastně z toho člověk vytvoří fotku. A zpětně přemýšlíš proč a pak vlastně ti začne docházet, kde tu inspiraci bereš. Takže od opravdu věcí, jako je hudba, jako jsou filmy, jako je zkrátka umění kolem nás, jako tak inspirace je všude. Říkám, stačí jenom trošku víc jako vnímat, možná naučit se vstřebávat věci tak, aby to bylo inspirací třeba k vlastní tvorbě. Až samozřejmě po naprosto triviální věci, jako já jsem vlastně jako směju sám ve své vlastní hlavě, ale já vím, kolikrát jenom jdu sám ulicí, sluchátka na hlavě a
jsou to chvíle, kdy si jenom zastavíš na Rušné ulici a fakt jako prostě jenom stojíš. A vlastně mě ty momenty tak jako v dobrém slova smyslu dokážou jako zaujmout a rozebrat a vlastně tak jako... Že přijdou sami. Jo. To, co možná každý ne, většina lidí přehlíží v tom všedním životě, v tom schonu, ve kterém žijeme, jako tady v Praze, tak všichni tady běhají mezi tramvajema a metrem a všichni do práce a na nákup a domů a všechno. A samozřejmě tím, že ten prostor, lepať pán Bůh, vlastně mám díky své práci, tak jako můžu trošku se tam s tím v hlavě jako zpomalit a vzít si z toho dění kolem sebe možná ty podprahové momenty, které potom jsou časekrát tou inspirací. Složitý, ne? Já to mám tak jako vždycky, když popisu to, kde ta inspirace je, tak mám občas pocit, že to člověk hrozně jako větví a je tam spousta toho odbíhání, vlastně, co všechno může být inspirací, ale opravdu jako život jako takovej je jako nekonečnou inspirací. A co ti tak poslouchám, tak si zatím jako zmínil, že vždycky u tebe byla nějaká hudba. Jo, že jsi měl sluchátka na uších, šel si takhle Prahou. Nebo určitě. Že ta hudba si taky tomu hodně pomáhá. Nebudeme si nahávat, jsme generace, která bude jednou hluchá a slepá. Protože furt koukáme ať už do mobilu, do monitoru, a nebo posloucháme neustále hudbu. A to už jako je pravidlo, že dneska ti každý druhý řekne, já nemám sluchátka, já se musím vrátit domů, jako já to nedám jít vlastně. A říkám to trošku nadnešeně, ale já první věc, když stanu doma, kde mám vlastně ateliér, plus minus a sedám si k počítači, tak já ještě z té postele v tom pyžamu jdu a zapínám ten počítač a první zapínám hudbu a pak tady odcházím si vyčistit zuby. Takže to je tak jako cesta, už tam to jako ukazuje to, co je pro mě třeba hudba. A třeba jsem se naučil chodit občas i na koncert úplně sám, prostě i přesto jak extrémně všude furt jsem mezi lidma a furt mezi přáteli a vlastně všude na nějakých eventech, ale pak jsou přesně momenty, kdy si fakt vezmeš jenom ty sluchátka a jdeš klidně do té přírody nebo klidně na tu ulici, kde seš jako sám se sebou a ten dialog sám se sebou mě prostě jako nějak baví, takže... Pěkně ti to uzavře. Jo. A to známe všichni, no. To člověk nemusí ani častokrát úplně jako žít nebo fungovat v nějaký kreativní sféře. Ten svět je kolem nás dost hlučný prostě a občas je hrozně fajn si tak jako se do té bubliny se jenom zalíst a tam si myslím, že se dá celkem hezky čerpat. Jaký třeba styl hudby tě pomáhá takhle při inspiraci? Já mám mám velmi jednoduše rozdělení dva žánry. Jsou to ty nálepky, bohužel, ale tady se jak i ty hudby. Ne, pojď, ta hudba. To se třeba pro mě se aspoň z mýho pohledu trošku dá líp jako rozdělit. Ale ten zábavný život, ten společenský, ten se většinou odehrává někde za nějaký hlučný, taneční a nevím co hudby, když takový jako spíš ty undergroundovější, na tom jsem vyrostl, ale pro mě ta kreativní hudba, tak to jsou víceméně opravdu mnohem klidnější záležitosti. Pro mě třeba úplnou srdcovkou islandský Olafur Arnalds, to jsou prostě věci, které obecně jako mám, že Island produkuje velmi takový mě třeba jako blízký věci. Nils Fram, jsou lidi, kluci, kterým je kolik 35 možná mladý a dokážu kombinovat vlastně elektroniku s častokrát třeba s klavírem, s věcma velmi klidnýma. Takový ty skoro až jako filmová hudba, no to trošku možná nabíhá na to, proč se ptáš, že to někomu může připadat, to jsou snímky jak z nějakého zastaveného filmu a tak dále. Že mě třeba jako i ta filmová hudba, ta instrumentální, něco, co mě jako hodně baví. No. Takhle, když jsme ještě si nakousli ty filmy, tak mě úplně napadá taková otázka. Máš třeba nějaký jeden film? Já jeden jediný, jo. Nebo můžeš říct klidně 50, ale ne, třeba pověd. Něco takhle pro lidi, na co by se mohli podívat a co by třeba jim připomnělo tu tvoji tvorbu, jako kdyby si řekli, wow, tyjo, to okay. Prostě vidím tu inspiraci z toho, co jsi ty vlastně použil. A vždycky na otázku, váš nejoblíbenější film, nejoblíbenější jako hudba, říkám jako jedno, to, ani to jídlo nemám jedno vlastně nejoblíbenější. Ale dobře, zmiňoval jsem film Single Man s Colinem Firthem a Julianne Moore. Naprosto úžasný duo, jakože taký solíčko jejich dvou. To je třeba film, odkud pochází pro mě inspirace mojí fotky a pro mě asi jako jeden z nejdokonalejších filmů jsou Hodiny. Opět Julianne Moore, ku podivu. A Meryl Streep a to je fakt jako třeba věc, která mnou tak prochází a mám v tom spoustu
momentů ve filmu, který kolikrát jsem používal jako názvy pro svoje fotky, což vlastně nikdo neví. Ale pro mě to jsou ty nějaké jakoby poznámky pod čarou a nějaké jako osobní zkratky k něčemu, co nikomu úplně nepotřebuji vysvětlovat, ale a příklad film Hodiny je vlastně celý o životě, o smrti, ale v taky jako velmi poetický rovině a to je pro mě jako asi možná nejlepší věc, protože tip Hodiny. Chcete na to koukat, být v dobrým rozpoložení, je to takový těžký film, ale naprosto jako úžasný. A mám pocit, že tím, že to točil Tom Ford, to je prostě co záběr, to fotografie. Mm-hmm. Jako to jsou momenty, kdy se tím člověkem kochá, i kdyby to bylo celý bez zvuku. Tak to jsou asi věci, které můžu vidět jako milionkrát dokola a vlastně je to naprosto nekonečný. Za mě doporučuji třeba Psí ostrov, jestli jsi neviděl. Kreslený animák, vůbec, ale je to tak dobře natočený, jako co záběr, to fotka, ale aha, přesně ta centrická, okay, jakože říkal jsem... Kompozičně centrická. Kompozičně, aha, pořád, celou dobu kompozice, aha, ale neskutečným stylem. To je takže, Psí ostrov. Takže to jsem se chtěl právě zeptat, aha, jestli máš vůbec v osobním životě třeba i čas se takhle kouknout na film a trošku vypustit. Při ostav se budu pamatovat, že připomeneš. A filmy, říkám, je to jedna z obrovských inspirací a jsem člověk hodně vizuální. A jsem v jednom rozhovoru, se mě redaktorka ptala, co čtu za knížku momentálně a já si nevymýšlím, nelžu, co na srdci, to na jazyku. Já říkám, já nečtu knížky, to je jednoduchý. A ona proč? A že to začalo vlastně o to víc zajímat, ne ta knížka, ale proč nečtu? Já říkám, protože jsem jako člověk spíš jako vizuálně potřebuji se nakrmit než čtením textu, takže filmy jsou určitě obrovskou jako pro mě inspirací. A jestli stíhám koukat na filmy, jo, chtěl bych víc stíhat, než tady bylo to plátno. Tak tady vlastně se dalo ještě přes projektor promítat, takže jsme tady občas dělali takové jako filmové čtvrtky, vždycky hromada lidí na jedno místo, až 15-20 lidí skoro tady nasáčkovaných jeden vedle druhého a vždycky jsme se vybírali záměrně jako ty nejmíň komerční věci, opravdu takový ty, jako co jdou na hranu až jako obyčejného chápání lidského a tak. Takže chtěl bych mít času víc a toho času je fakt málo a jestli stihnu jeden film za týden, za 14 dnů, tak je to hodně. Jsi tady na kouz zrovna to plátno, když jsem přišel, tak jsme se o tom bavili, jaký je ten příběh k tomu plátnu, to mě hrozně bavilo, jak jsi ho vlastně sehnal a že to není obyčejný plátno. Ono v podstatě 13 let jsem se furt točil kolem jednoho plus minus žánru fotky, co se týká té výtvarné fotky, kdy mě životem procházela strašná spousta lidí, zajímavých, inspirativních, ať už z té umělecké sféry, nebo i prostě zkrátka v tom osobním životě. A mě trošku přišlo škoda, možná ta jako profesní deformace, že ty lidi mi prochází životem, aniž já bych si je, když už ten prostor byl, spousta těch lidí na těch fotografiích jsou vlastně mý přátelé v té výtvarné fotografii, ale některý lidi zkrátka mi prošli tím životem moc rychle, já jsem potřeba si jako rychleji zaznamenat, to znamená, přemýšlel jsem jakým způsobem, klasika, portrét je asi taková, asi velmi jasná, rychlá cesta. A obrovská inspirace od Annie Leibovitz a jejich portrétů, jako to je něco tak nadpozemského, že jsem tak dlouho pídil, až jsem se dopídil k firmě, která vlastně v Brooklynu v Americe prodává tyhle ty plátna na zakázku. Takže po asi týdenní komunikaci s nima se vytvoří plátno přímo na zakázku. A ono tam dva měsíce se to tam natírá, vrství vlastně, což vytváří tu specifickou strukturu a usychá to tam, takže vlastně ten proces je skoro dvouměsíční, když se to vzájemně si telefonujete, voláte, oni to přefocují, ukazují, jak to vypadá a taky za to nechají zaplatit za takovouhle službu, kdy vlastně se dva měsíce s tebou komunikují. Ale jsou zkrátka jako velmi osobitý plátno s takovou hodně, bych řekl, výraznou texturou, která pro ty portréty je hrozně fajn. A mě vlastně z toho vznikl jako paralelně takový specifický projekt portrétů. Si myslím, že to jsou taky výtvarnější portréty než nějaká úplná jako klasika. A to je v podstatě zbytek, jak se říká, je historie. Takže tohle je takový malý místečko, malý studio pouze pro portréty, protože většina těch fotek výtvarných stejně potom vzniká venku, v exteriéru. Takže tady vznikají víceméně portréty. Takhle, když jsi to plátno pořizoval, tak jsi chtěl vlastně fotit portréty. A
neměl jsi třeba nějakou inspiraci, když to řeknu, třeba od Tomáše Třeštíka, který si třeba takhle fotí svůj projekt Balkon a zve si takhle lidi, kteří se jeho, v jeho životě promítají a vyfotí se je. Takže, jak říkám, ono možná taková jako obsese fotografa zkrátka, plus Tomáš ještě nevím, sběratel spousty věcí, takže pro ně to ještě má jako tu sběratelskou hodnotu. Tomáš tady byl konec konců taky na té druhé straně, bylo to hrozně milý setkání poprvé a od té době fakt jako hrozně fajn v kontaktu, hrozně, hrozně fajn člověk. Inspirace. Pro mě to byla spíš jako vnitřní potřeba, jak jsem zmiňoval, si nějak zakonzervovávat, uchovávat si ty lidi, kteří jsou pro mě něčím inspirativní. Tomáš to má strašně příjemný ještě jako nadhled v tom, že to jsou klidně i lidi, kteří mu tam jdou opravit zeď a vlastně to celé má takovou, ještě bych řekl, osobnější možná rovinu, takovou jako každodennější vlastně klidně. Takže mě z toho zatím jakoby vzniká projekt, který v podstatě je krátkodobý, nějaký 3 měsíce možná. A spíš jako věřím v to, že to bude něco, co mě bude asi jako už v dobrém slova smyslu pronásledovat dál. Někteří lidé potom psali jako hele, to je nějaká změna, jako jo, končíš se svojí prací klasickou a ty budeš dělat jako portréty. A já říkám ne, to je jako pro mě furt jako paralelní nějaká rovina, nějaký spíš současná taková aktivita, která je spíš, která pro mě říkám doplňuje tu moji výtvarnou práci, takže to je asi tak. Máš nějaký třeba zajímavý storky, který se tady odehrávaly před tím letním plátnem? Na tom je úžasná jedna věc. Když dělám svoje fotky, říkám ty klasický, tak má tu výtvarnou práci, tak to je většinou já. Častokrát v nějakém třeba i týmu lidí. Focení těch portrétů je skoro až jako intimní v tom, jak je to opravdu jenom člověk za foťákem a jenom člověk před tím foťákem. A tam se trošku jako bourají zase jiný mantinely. Je to intimnější v uvozovkách, osobnější. A příhody, já spíš tam vnímám jednu strašně jako základní a jako zásadní emoci. A to je to, jak přijdou lidi a častokrát je může třeba vidět i po první životě. To jsou ti, kteří jsou pro mě tou inspirací, ale nepotkali jsme se nikdy. Pak jsou lidi, kteří mi tím životem prošli a že už se znám, je to trošku o něčem jiným. Taková malá jako psychologie tohle, což je v podstatě velmi často mezi fotografem a modelem, modelkou. A přichází mi sem lidi a například se zmiňuje Tomáše Třeštíka a já zmíním třeba i jeho maminku, která tady byla o x nějakých týdnů potom po něm, a protože to je osoba, člověk, na kterých dokumentech já jsem skoro vyrostl. A my jsme si tady povídali vlastně na gauči hodiny skoro a nemohli jsme se jako odtrhnout od toho povídání a bylo vidět, jak hrozně rychle se jako nastavujeme na stejnou frekvenci, jak nás to jako baví to povídání. Tak pak, když jsme šli fotit, tak jsme se furt jenom povídali a to už jsem vždycky říkal, hele no, teď nemluvte, protože potom vždycky jenom vteřinu cvaknu, můžeme zase dál pokračovat. Takže než jako úplně nějaký extra historky. A spíš to jsou momenty, spíš to jsou ty jako emoce, ty momenty, za který vlastně já cítím obrovský vděk, že se člověk protíná lidma, a ze kterých opravdu ta inspirace jako je takhle silná. Asi jsem to pochopil tak, že vlastně ta výsledná fotka je pro tebe takový to, že ty, když tu fotku třeba uvidíš, tak si vzpomeneš na to, o čem jste se tady bavili. Určitě. To je možná asi silnější, že ta fotka je taková, že konečně se to zaznamená ten okamžik. Přesně tak. Já jakoby, a možná tam i u té svojí klasické tvorby, já úplně si nepamatuju ten konkrétní moment, ale já si fakt jdu někde vnitřně, si moje hlava pamatuje jako momenty přes nějakou emotivní jako rovinu, přes nějaký pocit spíš, než že bych řekl, jo, pršelo, byla zima, přišli jsme pozdě, historka byla, že jsme něco někde nechali, zapomněli. Já mám pocit, že pro mě obecně jako focení, moment focení je velmi specifický jako trans, kdy se mi tak jako všechno kolem hrozně jako zpomaluje, mám pocit, jako izoluje se mi všechno, jako mi ustupuje do pozadí a tak zvláštně mám pocit, že splývám jenom s tím daným objektem, s tou danou scénou. Takže to je pro mě spíš jako emotivní záležitost. Ale jo, mě jste herečku Hanku Wagnerovou, která tady 2 hodiny skákala, nikdo tady se jí nezbourala, se člověk super nasměje.
malíř Pasta on Air, který tady skákal zase taky do nebes na těch židlích, také stala. A já úplně jsem věděl, že mi tady chce celý bourat celý ten setup. Zase velmi různý typy povah přes, pamatuju si, když jsem šel Ondra Sokol, a jsem říkal, OK, režisér, ten prostě musí vědět, a vlastně se, bylo to úplně naopak, on vypl tu svoji vůdčí povahu a úplně řekl, děj si se mnou, co chceš. A já jsem říkal, aha, OK, tak teď si musím asi jako prohodit. Takže to byly takové jako záblesky. Až opravdu třeba po lidi, kteří jsou v tom mým životě osobním podstatný, a to může být úplně skoro bez slov, a je to vlastně v takový jiným plutí, no. To je zase ono, ono se velmi těžce jako popisuje slovy, i když chápu, že vždycky rozhovory jsou o těch slovech, ale snažím se spíš jako přetransformovat ty pocity do slov, abys pochopil, co tady třeba jako probíhá. Je to fakt jako jeden na jednoho, žádný lidi kolem, je to fakt jako moment toho intimna v tom dobrým slova smyslu. Takže to jsou pro mě portréty, no. Já myslím, že asi každý, kdo ať už točí, fotí, nebo zkrátka pracuje s modelem, s modelkou, s objektem živým před sebou, tak jako velmi rychle pochopí, že něco jiného je fotit krajinu, která je krásná, ale statická, a jo, ta vazba je tam jiná, než s člověkem. Tam někde na pozadí se rozbíhají úplně jiné jako mechanismy. A jedna věc je, že má člověk v ruce foťák a ví, co chce udělat třeba, nebo, ale tam někde na pozadí se spouští spousta procesů, které jsou vlastně si podle mě, myslím si, touto živnou půdou k tomu výsledku. A to je možná ono. Složitý možná, možná jednoduchý, ale tak. Kdybyste to mohl třeba nějak jako poměrovně srovnat, tak focení lidí versus focení fine artu, jak to třeba takhle máš? Jak jsem zmiňoval, ono, ty portréty běží, dejme tomu, 3-4, dobře, od nějakého dubna, to je opravdu záležitost celkem nová. Pro mě 13 let bylo a je a bude vždycky tím, jako bych řekl, tím signature, tou signifikantní prostě prací, ta moje výtvarná práce, takže to je opravdu třeba jako 90% je ta moje věc, ten můj svět, tý mojí reality, a pak jsou jiné portréty, což je pro mě jako realita celkem, takže pak je to poměr jako 90% ku 10, pokud chceš takhle nějaký číslo. Možná vzpomínáš si na moment, kdy vlastně jsi byl takovej ten, když to řeknu blbě, hobby fotograf, ale pak se to překlopilo ten moment, kdy ti ta fotografie začala živit. Víš třeba, jak se ti to povedlo? Jo. Takhle, já spíš můžu popsat, kdy to bylo. Ono, vždycky člověk dostává strašnou spoustu e-mailů a dotazů, a jak je to vlastně, jak je to možný a jak uspět na trhu a jak se prokousat do nějakých galerií a kde si nacházet ty sběratelé umění. Ale ono na to opravdu jako neexistuje nějaký konkrétní manuál. On kdyby se existoval, tak to stejně asi není aplikovatelný na všechny lidi. Každý jsme jiný, ten mix těch proměnných je tam tak obrovský, že vlastně každý jsme v tom stejně na konci sám. Ale já si prostě pamatuju moment, kdy možná moje rada, nebo můj pocit na počátek, pokud někdo začíná fotit, obecně tvořit cokoliv se záměrem peněz, zmínil si živit se uměním, tak je to podle mě strašně krátkozraký a podle mě velmi to není ta dobrá cesta zkrátka, protože to všechno, to, že se člověk potom tím uměním může živit, vzniká podle mě jako vedlejší efekt toho, pokud člověk dělá něco, protože to tak cítí, protože to tak prostě potřebuje dělat, protože to máš jako každý den ráno vstáváš, večer jdeš spát, jíš, dýcháš, takhle elementární vlastně jako prvek je pro mě tvorba. Není to přemýšlení nad tím, že musím něco dělat, protože potřebuju tamhle to něco prodat a potřebuju peníze. Samozřejmě s uměním se potom, když už to všechno nabobtná do nějaké velikosti, pak se k tomu připojí ta povinnost toho nějakého, té byrokracie, nebo toho galerijního světa a jako toho živobytí, protože pokud se tomu chceš věnovat na 100% a žít tím uměním, tak pak ten čas potřebuješ a on za tebe nikdo jiný nájemně nezaplatí. Jo? To je takový to, že a tak tvoříš, ne, tak fotíš, tak děláš zadarmo, protože vlastně tě to baví. To člověk, pokud to myslí třeba vážně a chce se tím živit, pak se tím musí vydělat a musí pak začít přemýšlet, jak zkrátka to zpeněžit, když to tak řeknu. Ale furt ta nejlepší cesta je dělat to pro to, co člověka baví, to, co ho odlišuje od ostatních. Nehledě na to, jestli
vždycky dostane člověk jako poplácáno od všech pozad, že takhle to má být. Zkrátka být naprosto ryzí a jedinečný v tom, co dělá. Tam někde vzniká ten rukopis toho autora. A pokud je to dostatečně dobrý, kvalitní, odlišný, jiný, nový, řekněme, tak ono se ty diváky asi vždycky někde najde. A pak se na to začnou nabalovat zkrátka galerie, sběratelé, výstavy a tak dále. Takže na to přijde fakt jako vedlejší efekt. A není to za týden, není to za rok, je to za nějakou dobu, ale manuál úplně na to není. No je to super Kedy. Inspirace pro lidi, co to mají stejně jako ty, stejný žánr focení, tak myslím si, že dobrá rada. 100%, protože já vnímám to, jak lidi jsou netrpěliví a mají pocit, že vlastně, tak já mám ten foťák, mě to vlastně jako baví to, co dělám, tak proč ale neprodávám? Ale já říkám, to takhle prostě nejde řešit úplně, to je tlačit někam umění a nikam vlastně nevede, to prostě, ono to buď to přijde, protože si to ty diváky najde za života ještě toho autora, třeba řekněme, ale tam žádná jako cesta nějakého tlaku a nějakého jako vynuceného úspěchu prostě neexistuje podle mě. Galerie obecně si vybírají sami, tam nehrozí, že by se člověk někam tlačil, protože jako se nabízel, takže oni si opravdu vybírají sami ty svoje umělce, takže píle, vůle, čas a ono to dříve či později zkrátka přijde. Máš třeba nějaký vzory? Já v tomhle trošku, já to řeknu takhle, pro mě jsou ku podivu velkou inspirací malíři, mladí, novodobí. Pro mě kamarád, když zůstanu tady zatím v Čechách třeba, Honza Gemrot, tak to jsou třeba lidi, kteří jsou pro mě fakt inspirací. Pokud fotka, tak asi já asi se nemůžu jako vynachválit vnitřně, se mnou nějak jako nejvíc komunikuje třeba Erwin Olaf. Tam se válí knížka od něj k jeho 60. myslím. Takže to jsou fotografové, nebo to je fotograf jeden tady konkrétně, asi který pokaží, ať vidím od něj cokoliv a má tu škálu celkem hodně jako širokou v těch jeho pracech, tak to je něco, co mě baví třeba jeden takhle. Zmínila jsem Annie Leibovitz v portrétech, ježišmarja, ten naprosto asi úplně nošení dříví do lesa, ale v té jako výtvarnější, řekněme, práci, takový tý jako v tom, když se ten fotograf vytváří ten vlastní svět úplně, tak asi Erwin Olaf, to je něco, co mě hodně baví. Kdybychom se podívali zpátky jakoby k tvojí umělecký části, co všechno předchází tomu, než ty vlastně uděláš ten hotový obraz? Když se podívám třeba konkrétně na I Am Nature. Ono v podstatě ten proces, ten kreativní proces od toho okamžiku, kdy jsme se bavili spolu, kdy v člověku vyklíčí nějaký nápad a nějaká inspirace, přes to, kdy člověk si to v hlavě nějak srovnává, možná přes nějaký první skici na papír, i když vůbec malovat neumím, ale mi to stačí, tak vlastně uplyne klidně několik týdnů, klidně měsíců. Pak se člověk dostává do fáze, kdy začne v tom reálném světě, tady, kde žijeme, přemýšlet, jak tu danou scénu zrealizovat, protože ty fotky, které dělám, můžu na první pohled působit jako surrealisticky, já to vždycky trošičku jako maličko. Říkám, že to, pro mě to není žádný surrealistický svět, pro mě to je moje vlastní realita. To znamená, z mýho pohledu to je prostě věc reálnou, kterou já někde vidím. I ty scény nejsou nějak fantastní nebo nejsou prostě nereální. To, že se nemusíš vždycky vyskytovat v tom reálném světě, konkrétně zmiňuješ fotografii I Am Nature, kdy vlastně nahá, čistá osoba, chlap nahý běží vlastně jako postava přírodou a s ním vlastně běží stádo bílých koní, tak jasně, to je scéna, kterou, až to řeknu, na kterou nenarazíš, to, že by si sfotil někde nějaký dokument. V podstatě všechny ty fotografie, které dělám, jsou koncipované jako stageované věci. Jsou to věci, které jsou zkrátka předem vymyšlené. A od nějakého hledání místa, to konkrétně se fotilo v Krkonoších, část, protože ta fotografie potom je skládaná, konkrétně tahle fotografie je z více dílů. Takže krajina jako taková jsou Krkonoše,
pak se fotili bílí koni, takže jsme schání se tady po České republice několik stájí bílých koní, protože samozřejmě ne každý kůň se hodí, ne každý kůň se spolupracovat. Takže jako produkčně je to relativně náročný, co se týká třeba jednosti fotografie. Přeci jenom já jsem s ní šel po asi skoro 10 měsících ven od té poslední fotografie. To znamená, já radši si dávám víc času na to, abych tu danou fotku uchopil tak, jak potřebuju, než něco rychle, jenom aby už to bylo venku. Ještě jenom na to skočím. Zařizuješ si to všechno sám, anebo máš nějaký jako tým lidí, který tě s tím pomáhají? Jako vystřeba příklad sehnat koně. Jasně. A já jsem dlouhý roky, skoro nějakých 12 let, v tom byl vždycky sám. A když jsme byli na place, pak jsem tam měl lidi, se kterými už jsem kdy dělal a už jsem se mohl třeba o ně opřít konkrétně. A poslední dobu, posledních kolik půl roku, mám vedle sebe úžasného člověka. A asistentku, která je moje vlastní sestra, takže já tím, že máme k sobě extrémně blízko, máme velmi podobné jako vnímání věcí a máme fakt jako úžasný vztah, tak tam někde jsme se to zkusili, jestli by to fungovalo, protože já už jsem začal potřebovat vedle sebe člověka, kterým můžu plně věřit, který bude věci vidět podobně jako já a bude mi pomáhat právě, jak sám zmiňuješ, v těch produkčních věcech. A tohle, tady ta fotografie třeba už konkrétně byla už v režii i její, kdy ona opravdu, já jsem řekl, že potřebuju bílý koně, potřebuju tahon, to, tam to. Ona už potom je schopná obvolávat, schánět, domlouvat. Zkrátka produkce už se vším všudy. A na place, pak na samotném potom úplně place, mi potom přichází ještě další lidi, kteří už nejsou jako v tom, bych řekl, v tom každodenním styku se mnou, ale jsou to lidi mě blízcí, časokrát přátelé. Každý má svoje práce, svoje joby, ale vlastně jako jsou to lidi častokrát třeba z kreativní oblasti a už mi pomáhají na místě. A když se jednou za nějakou dobu dělá třeba i komerční věci, tak je nás tam klidně třeba 10 na tom place. Ale nejsou to lidi, se kterými bych každý den někde furt jako... Tak zaprvé ani moje, jak bych řekl, ta intenzita té mojí práce nefunguje. Ale když už se někde scházíme nad nějakým projektem, pak je to klidně od 2 až po třeba 10 lidí. Takže produkce tam pak nějaká je. Ale stejně upřímně. Já mám tu představu, já mám tu vizi, já tu práci potřebuji nějak delegovat a tam to vzniká. Nikdo s tím nápadem nepřichází, ne, to zase po někom jako chtít nemůžu a ani vlastně jako nepotřebuju. Takže jsou to takový ty opravdu prodloužené ruce v momentě, když něco vzniká. Tak jsme si teďka vlastně pověděli, co předchází k tomu vyfocení fotky. Mm-hmm. Ale pak jsi teda na tom place, máš nějaký světla, jsem viděl, a máš i obrovský foťák. Co to vlastně je za foťák? Jasně. Já jsem přecházel z klasické digitální zrcadlovky, jsem přecházel na digitální středoformát Phase One, který má nějakých 150 megapixelů stěnu vlastně a i když a stále to tvrdím a vlastně myslím si, že asi by to měla být taky jedna z těch mini rad všem lidem, kteří mají pocit, že vždycky technika dělá tu fotku, tak si myslím, že furt je to od té lidské mysli a té kreativitě, tam vzniká někde ten nápad a každopádně tím, že potom potřebuji tisknout fotografie opravdu až klidně 3-metrových tiscích a tak dál, takže tam jsem sáhl po středoformátu, který nejenom teda do velikosti váhy a všeho jako je opravdu obrovský, ale ty výstupy potom obrazový, co se týká té kvality té fotografie, to je úplně jiný svět, jako to je pravda. Ale fakt je to myšlenka ta, že fotku neustále by člověk měl se umět, o fotku by se měl člověk opřít v té své hlavě. To všechno potom, už jsou o tom nástroje, co se týká foťáku, monitoru, počítač, všechno to, nějaká ta technika, která tam je, a objektivy, takže to tam jako je potřeba, je fajn v nějaký kvalitě to mít a každopádně to nástroj. Takže takhle tím teda vyfotíš tu fotku, nebo vyfotíš ji vlastně víc a pak následuje nějaký postproces. My jsme vlastně u tebe ve studiu, vidím tady všude různý počítače, monitory a podobně. Jak třeba to probíhá? Když skončí vůbec ta část nějakého plánování, teda přechází v tu realizaci fotografie, vytvoření té fotky na tom place, většinou teda venku v exteriérech, i přesto, že jsme tady v interiéru, kde teda se fotí víceméně jenom ty portréty, tak člověk s těma několika gigabajty dat vlastně usedá,
usedá k počítači, kde samozřejmě v rámci nějakého výběru těch nejlepších záběrů, myslím, že to není zase žádný objevování Ameriky, pokud se jedná o montážovanou fotografii, to znamená, skládá se to z několika částí, vybírám daný jednotlivý díly, který potom v postprodukci zpracovávám a potom jako výsledná fotografie, která se skládá, říkám, z více dílů, může trvat další klidně týden, dva týdny, tři týdny. Já si tak trošku připodobňuji tady ten proces pro mě, jako kdyby, jako když zkrátka malíř se vrací k tomu obrazu, tam něco upr, tam něco namalé dodělá, zase věci položí, za den, za dva se k tomu vrací. A ten proces je takový dost běžek, tak jako organický, ono to s váma splývá, že jsou momenty, kdy na to nesáhnu, na tu fotografii, která ještě není dodělaná, jsou okamžiky, kdy a to jsou ty častější, kdy opravdu jako absolutně nechci jít spát. Absolutně vím, že jsem unavený a stejně jsem tady do 5 do rána u té fotky, přesně noc, ticho, hudba jenom v uších nebo něco. A vlastně jako člověk splývá s tou danou věcí a tak jako se s tím zžívá, vlastně vytváří z ničeho něco. Takže to jsou ty daný další teda hodiny, týdny, klidně jako času. Nad jednou fotkou. No, klidně nad jednou fotkou. A mě to vlastně jako baví. Bylo by možná hrozně fajn, kdyby člověk byl schopný dělat fotky v nějaký vysoký úrovni a každý den jednu, já myslím, že to teda možná ani úplně rání není, nevím, ale já opravdu jsem schopný a vlastně i mě baví ta intenzita od té jedné až po 4 fotky, možná 1 až 5 fotek za rok klidně a radši si dát ten prostor, ten čas nad tou fotkou, než frkat jako jednu fotku za druhou na běžícím páse, proto je pro mě ty fotografie každá ta jedna fotka je skoro trošku bych řekl jakoby s jiným tématem, nebo minimálně nejsou to žádné série. Takže tak. A v čem třeba upravuješ takhle tu fotku? Co se týká toho procesu, já myslím, že zase naprosto asi taková běžná věc. Photoshop je něco, co je pro mě opravdu nedílnou součástí. Mm. Já musím říct možná ještě jednu věc. Já bych dokázal to svoje portfolio rozdělit na takové dvě části. Fotografie, které vznikají doslova jako jeden snímek s nějakou postprodukcí a pak je ta druhá polovina snímku, fotografií, která vzniká nějakým kolážováním, jo, nějakým skládáním, více snímků dohromady. To jsou takové jako dvě, bych řekl, plus, minus, základní jaký rozdělení, co se týká, pokud se dáš na tu postprodukci. Je úsměvný, že si lidi možná tak jako feedback zvenku vždycky, že fotografie auta, jedna z posledních, ze kterého se vlastně tak jako valí, vytékají obrovský proudy kytek, tak to bylo opravdu vytvářené na místě, auto, lom a všechno, kytky, všechno živý, všechno se aranžovalo opravdu jako náročně, jako 6 hodin se to jenom stavila ta scéna a pak to člověk dá ven a první otázky byly, že to je pár jako jste super a jak si jako ve Photoshopu udělal ty kytky a já tak jako povzdechnutím si říkám, tyjo, my žijeme v době, kdy strašná spousta věcí je upravovaná a já to chápu, jako to žijeme v době, v jaký žijeme, tečka. Ať už je to špatný nebo dobrý, to je jedno, každý asi z toho vezme, co potřebuje, ale stejně lidi, i když už něco děláš opravdu na place a klidně vlastně, lidi mají pocit, že to, co vzniká ve Photoshopu, je vlastně jako jednoduchý. To je vlastně jako, že sedíš u počítače a pro mě to je jenom kreativní proces. To je prostě pro mě to, já už se snažím dneska už ani ty debaty s těma lidma úplně nevést, pro mě to opravdu jako, když to řeknu se vším úctou a pokorou ke každému dotazu, na který se fakt snažím odpovídat, tak vlastně tohle už pro mě je zbytečná jako debata, protože vlastně trošičku odběh od tématu, ale i tak se to týká nějaký postprodukce, kdy vlastně nechci říct spousta lidí, nechci říct všichni lidi, ale jako stále jsou ti, kteří mají obrovskou potřebu definovat, co fotka je a co fotka není. A i přesto, že potom ve finále už ani nepoznají, jestli je to upravená fotografie, jestli je to skládaný z více věcí, nebo jestli je to opravdu vytvořený na place. Ale já furt stále tvrdím a myslím si, že tam někde asi je ta cesta, bych řekl, správná. Médium jako fotografie, to je ta jedna oblast, ale to, že ta fotografie pod sebou obsahuje několik různých, bych řekl, oblastí od dokumentu přes klidně montáže, jo, nějaký přes klidně, já nevím, portrétní věci a krajinu a architekturu, jakoby těch obecně těch cest a těch kategorií těch fotografií je několik. Mě trošičku spíš jako mrzí občas ti, kteří vám mrzí. Přemýšlím, proč někteří mají potřebu definovat, co je a co není fotka.
Já vždycky říkám, koukáte na fotku. To je celý. Všechno, co na té fotografii je, všechno je vyfocený. A zkrátka ten postproces občas se nabízí, pokud ten člověk, ten tvůrce té dané scény potřebuje, tak si tu scénu vytváří tak, jak ji vidí. To je stejný jako u malby, jak kdyby člověk jako hanil, že vlastně člověk používá takový štětec nebo takový štětec, jo? Nebo takové barvy, to úplně není dobrý, nebo v dnešní době, kdy si ty média dokáží míchat, mixovat naprosto do sebe, jako od instalací a na to prostě videomappingy a to jsou úplně různá média dohromady a nikdo se úplně tě nepozastaví, ale ta fotka je pro spoustu lidí dneska tak dostupná skrz telefony, každý fotí, každý zaznamenává něco, že taky spousta lidí má potom pocit, že může jako že si myslí, že vlastně ta jejich definice je to, co je fotka a to, co fotka není. Takže to je takový jako neustálej vlastně boj možná. Je to i o tom, že ten daný žánr té fotky, dejme tomu, která podléhá nějaký postprodukci, je trošku jako novější. A někteří lidi s tím úplně jako neumí naložit, neumí to pochopit, jak to vzniká. Tak tím pádem to vlastně není fotka, to je grafika. Já říkám, to si pletete, jako grafika v umění je úplně něco jiného. To je jenom zkrátka ten postproces té fotografie nějaký je. Naprosto povolený, proto i třeba mezinárodní soutěže, které se týkají fotografie a jsou to vlastně takový jako pomyslní Oscaři. A v té fotografii mají svoje kategorie, kde můžete zasahovat do fotky a upravovat obsah, protože se jedná o výtvarnou fotografii. Pak máte dokument, do kterého byste neměl zasáhnout. Jakmile zasáhnete, jste vyřazen na místě. Jo? Takže je to spíš o tom trošku si ty informace načíst, než člověk jako kritizuje. A na internetu všichni všechno ví, takže. Jasně. Jsi vlastně zmínil teďka i nějaký soutěže. Ty jsi vyhrál poměrně dost. Pamatuješ si třeba, kolik jich tak zhruba je? Začnu jednou větou. Je to tak trošku jako s tím, s tou obživou v té fotce. Je to vedlejší efekt přesně toho, když člověk dělá něco rád, pak to dělá dlouho, když to dělá dlouho, pak to dělá líp a líp a pokud to dělá líp a líp, on si toho začne někdo jiný všímat. Taková moje velmi jednoduchá rovnice toho, jak se třeba uplatnit nebo vůbec jak dělat to, co člověka baví, aby to mělo nějaký efekt potom. Soutěže bylo před 5, 7, 8 lety něco, co mi přišlo jako fajn, jenom zkusit vlastně, jak si člověk stojí v nějakém měřítku, světovém měřítku. Ono se začalo dařit, možná je to i o tom, že právě jsem, že ten rukopis byl tak jiný, tak jako odlišný, že tam někde vyčníval a v těch soutěžích zahraničních se začalo dařit, což mě právě začalo potřeba i jako zase další ten efekt toho, té kaskády celý, jako otvírat cesty do těch galerií a těm sběratelům. Takže soutěží bylo hodně a ne každou člověk vyhrál, ježišmarja, vůbec. Ale těch ocenění bylo nějakých 90 možná k dnešnímu dni. Už se říkám, že vlastně není to nic, co by bralo tak extrémně moc času, ale že už asi člověk se třeba vybírá jenom pár za ten rok, už to není taková ta velká aktivita, jako ty fotky všude dávat. Je třeba nějaký recept pro lidi, kteří by se chtěli zúčastnit nějaký fotky a víš, co třeba jako do té fotky použít, anebo co zase naopak nepoužít, aby je třeba zbytečně nevyřadili kvůli tomu. Jo. Každá soutěž má od kratších až po neskutečně dlouhý manuály o tom, jak by fotka vložená do té dané konkrétní soutěže měla vypadat. To znamená, jsou soutěže čistě zaměřený fakt na ten dokument a nic jiného vám do toho nepustí. Jsou mezinárodní soutěže, které povolují klidně tu výtvarnou třeba část. Takže jde o to nejdřív si říct, fajn, chtěl bych, nebo tvořím takhle a takhle. Jakou konkrétní fotografii člověk tvoří, podle toho si najít třeba tu soutěž. Někteří jsou placený, někteří jsou zdarma. Manuál na to fungují velmi dobře série. Oni samozřejmě ty daný pořadatelé těch soutěží častokrát chtějí, aby to byla třeba série těch fotografií, aby vlastně bylo vidět, že ten člověk je schopný zpracovat to téma v sérii, než jenom jako jednu jedinou třeba fotografii, že to není náhoda, že vznikla jedna fotka, ale chtějí vidět, že to téma je zpracovaný do 3 a více fotek většinou. Ale manuál, říkám, jako ty pravidla nastavený, má každá soutěž svoje, je potřeba být sebekritický, vědět, co kam vkládá člověk. A není na tom nic složitýho. On člověk velmi rychle zjistí, co prošlo, co neprošlo.
taky si myslím, že to není jenom jediný ukazatel toho, co je dobrá fotka, co ne. Na druhé straně furt sedí jenom lidi, sedí tam tací lidé, kteří jako mají svůj osobní nějaký vkus a to, co by v jiný soutěži mohla obstát, neprojde tady proto, protože hold, tam to nepadlo na úrodnou půdu. Jo, není to žádný důvod se jako hroutit, že oh, tak tady jsem neuspěl, tak, takže to, co dělám, je špatný. To vůbec, to není jako přímá úměra a žádný rovnítko mezi tím neexistuje. Tak to bylo jakoby k soutěžím, ale ještě jsem si u tebe všiml, že seš i ambasadorem jakoby různých značek. Když třeba budu konkrétní, tak seš jakoby u Aiza, Aiza ambasador. Mm-hmm. Jak třeba k takové spolupráci se člověk může dostat? Zase už po několikátý v dobrém slova smyslu vlastně naznačím to, jak vznikají ty vedlejší efekty té práce. Ono, já sám jsem úplně prvopočátky bylo někde doma na stole notebook, zpracování fotek na, na notebooku typu displeje, kdy pohneš, ťukneš do notebooku, hned má jiný barvy, takže tam člověk někde začínal, ale pamatuju si, že potom, když už jsem opravdu chtěl, to bylo možná 7-8 let zpátky, trošku zvýšit tu úroveň toho, toho pracovního prostředí, tak jsem hledal, až jsem se dostal tehdy pro mě poprvé neznámý značce Aizo, když to jsou absolutní matadoři, co se týká toho zobrazení na monitorech. A měl jsem vlastně jeden monitor, pak jsem si pořídil druhý monitor jako pracovní. Stále od té samé značky, který já jsem si vybudoval sám už nějakou, nějakou důvěru. A vlastně potom už celkem bylo na snadě a netrvalo moc dlouho. A myslím, se nepletu 2-3 roky zpátky a vlastně jsme v rámci vlastně nějaký právě spolupráce a jsme se domluvili s Aizem jako takovým, že vlastně zda bychom tam nevytvořili vzájemné partnerství, ambasadorství, protože v podstatě každá značka dneska, ať je to technika na focení, ať je to klidně oblečení, je to jedno, každá ta svoje značka má nějaké svoje tváře. A tohle bylo tak příjemné vlastně spojení, že nejenom, že to zaujalo tady vlastně českou pobočku Aiza, ale dokonce, protože samozřejmě chápu, že tam musí dojít nějakému schvalovacímu procesu, se to moje portfolio posílalo až do Japonska, kde je vlastně centrála Aiza. A tam jsou byli tak nadšení, jsou úplně jiná mentalita, ty fotky, jak říkám, tam není potřeba ten, tam neexistuje ta jazyková bariéra, tam někde ta fotka dokáže komunikovat sama a je to natolik jako zaujalo, že to neskončilo jenom na tý lokální, na tom lokálním ambasadorství, ale že se to vlastně dotáhlo až do toho jakoby global ambasador a od té doby, říkám ty 2-3 roky, jsme skoro v každoměsíčním kontaktu. A já jim poskytuju materiály, které vlastně vznikají na, na jejich monitorech. A samozřejmě jsou to naprosto jako vlajkový lodi, co se týká těch, těch jejich monitorů. A já jsem říkal předtím u toho foťáku. A myšlenka, nápad, realizace té fotky je furt ten kreativní proces. Pokud člověk má kolem sebe ty nástroje, na kterých vlastně potom dál vzniká ta fotografie, je to jako, je to i je to úžasná věc, takže to je asi něco, co já si jako plně jako vychvaluju. Mm-hmm. Ale co musím říct, a možná, myslím, že to bylo asi jako jasný z toho příběhu, člověk by, to je můj názor, člověk by úplně asi podle mě neměl propadat značkám, firmám, ke kterým vlastně nemá sám důvěru. Dneska je to celkem trend, dneska stačí mít vysoký followery někde na sociálních sítích a ty firmy to tam tlačí zleva zprava, jenom aby to bylo vidět. Já jsem vlastně, proč já jsem na to kývnul a na spoustu jiných třeba jsem potom řekl, že ne, protože já sám jsem měl v tu značku opravdu vybudovanou vlastní důvěru. A pro mě tím pádem nebyla to otázka žádného přesvědčování, žádných jako výhodných věcí, které stejně bych nepoužíval. Naopak, já jsem byl fanda Aiza, pro mě to byla věc, která pro mě byla každodenním chlebem na tom stole při té práci a dvou monitorů. A tohle bylo potom už vlastně jenom příjemné jako završení opravdu ty vlastní důvěry v tu značku. Takže to je ta podle mě ta lepší cesta, jak si najít to ambasador, nebo najít, jak může vzniknout to ambasadorství. Možná. Jako určitě se nemusím ptát, jak dobrý monitor máš a tak, ale spíš by mě asi zajímalo, jak moc důležitý pro tebe je monitor. Na počátku, jak jsem zmiňoval, jsem si myslel, že to je v podstatě otázka nějakého notebooku, nějakého TN-kového panelu, kdy moc toho není potřeba. A to je normální, každá profese, řemeslo se nějak posouvá, vyvíjí a člověk čím víc v tom dělá, tím víc chápe a učí se.
přesně, pak přišly momenty, kdy začne jako člověk jako fotograf řešit tisky. A tam teprve přichází ten první jako ta facka od té reality, kdy si říkáš, aha, ono to úplně nevychází tak, jak já to vidím na monitoru. A teď najednou samozřejmě ty jako člověk, který začneš prodávat konkrétní tisky, ať mi říkám, sběratelům, galeriím a tak dále, tak by ta fotografie měla pokaždé být stejná minimálně. Jo? Takže vlastně tam začneš už někde pracovat s tím, že aha, ono je potřeba pracovat s fotografií těmi stupními daty, které potom se tisknou, tak, aby to, co vidíš opravdu v plus minus té kvalitě a v tom daném provedení vycházela z té tiskárny. Takže v rámci mýho tiskaře vylazení nějakých barevných profilů a tak dále, vlastně jsem pochopil, že to vlastně je nutná věc, no. Nutná, neříkám, že každý, pro každého je to něco, co čemu musí úplně extrémně rozumět. Eizo má dokonce jako tak úžasný support, že v momentě, když já sám si s ničem nevím rady, přichází vlastně lidi z Eiza a klidně mi s tím poradí. Takže ptáš se, jak je to pro mě potřebný, no dneska už je to pro mě opravdu ten denní chléb. Jo, a tím, že zpracováváš neustále materiály k výstavám, tisky samotně, ale potom i ty materiály, jako jsou katalogy, knížky a tak dále, které jsou doprovodným materiálem pro ty výstavy, potřebuješ mít zkrátka nad tím všim co největší možnou kontrolu. A co jiného je, než ten vizuální vlastně ten věm toho, co od tebe odchází do těch tiskáren, takže pro mě alfa omega, no, je to tak. To je super názor na ty monitory, jakože málo kdo si tohle uvědomuje a ty seš jasný příklad toho, proč by si jako člověk jako ty měl koupit ten kvalitní monitor. Ale ještě mě napadá jedna taková otázka. Ty jsi říkal, že fotíš 13 let? Mhm, 13 let. Kdyby si se měl třeba, nebo takhle, kdyby si mohl svýmu mladšímu já něco poradit před těmi 13 lety, co by to bylo? Jo, jak jsem začal tu otázku, už budu jasně, že směřujeme k nějaký radě mému mladšímu já. Já od začátku v podstatě mám velmi jednoduchý moto. Dokonce jsem ho dal na obě knížky a furt mám pocit, že to je něco, co mě furt baví a vlastně drží. A mám trochu pocit vlastně, že mě to drží fakt od počátku, že to bylo něco, co mě možná tam někde pomohlo. Velmi jednoduchý. Já tvrdím, že člověk opravdu by měl být sám sebou. A jak se říká, jako milovaný jen některými lidmi a hold prostě nepochopen všemi ostatními. Velmi jednoduchá formule a nejenom, že to praktikuji jak v osobním životě, tak vlastně i v tom pracovním. Ono není možné se zalíbit všem a žijeme v době sociálních sítí, která je teda jako úžasným nástrojem a špatným jako pánem pro spoustu mladých kreativních lidí a propadají pocitu, že když něco zkrátka nemá spoustu lajků a něčeho všeho, nějakého obdivu, tak vlastně člověk má pocit, že dělá něco špatně, takže tam někde bych asi možná svýmu já, i když já mám pocit, že jsem se toho držel už fakt od začátku, přece já jsem začal ve 22 fotit přibližně, takže a možná těm ještě mladším, kteří jako ten názor možná teprve získávají, tak asi udržet si opravdu tu ryzí, tu jedinečnou nějakou ryzí povahu, ten pohled na ty věci, nenechat se spláchnout tou ani ne tak jako mainstreamem, ale tím nějakým davovým vzorem toho, jak by se něco mělo dělat. Jednou jsem, možná napadá mě jedna hezká myšlenka, myslím, to říkal David Bowie, který říkal, že ten kreativní proces začíná přesně v tom momentě, jako když jdeš do moře, tak jdeš dlouhou nějakou část a stále ta voda se ti zvedá a ty furt dostaneš na tu zem, pak přijde přesně ten jeden moment, kdy ztratíš pevnou půdu pod nohama a tam teprve se začnou podle mě dít ty jako ty podstatní věci, ty kreativní, ty jiný věci. A vlastně to paralela na ten komfort. Buď to zůstaneš v tom davu, v tom komfortní bublině, nebo vlezeš mimo. Tam to bude těžší a tam to teprve bude stát asi jako za to. Tam teprve se dějou ty podstatní věci. Fia. To jo. Jednoduchý, no asi. To, tak už mi nezbývá nic jiného, než ti poděkovat za takhle hluboký rozhovor. A napadá mi poslední otázka, kde třeba lidi tě můžou takhle vidět, kde tě můžou potkat, pokecat s tebou.
žiju úplně normální život, reálný, v reálném světě, chodím po ulicích. Ne. V podstatě těch 13 letech výstav v zahraničí především a těch nespočtu dotazů, kdy bude něco v Čechách a kdy bude takového něco, kde opravdu člověk by se s těma lidma mohl potkat a kde jinde než na výstavě, tak já musím opravdu s radostí mě i vlastní jako říct, že opravdu za tu dlouhou dobu se nám podařilo vyjednat podmínky a možnost vystavovat tady v Praze. Je to taky pro mě jako osobní návrat malý do České republiky, ale jakože jako v přeneseném slova smyslu. A na březen příštího roku 2020 vlastně chystáme obrovskou doposud největší výstavu a konkrétně v centru Prahy v galerii Mánes. Takže na tom teď děláme doslova každý jeden holý den x hodin, ačkoliv to vypadá, že se pověsí fotky na zetinu. Takže spousta detailů, spousta věcí. Já si vymýšlím zase dalších x jako interaktivních věcí v rámci té výstavy, od instalace a tak dále, která tam bude uprostřed celé té výstavní síně. Takže pokud někde možnost se vidět, a já bych tam chtěl být co nejvíc osobně po tu celou dobu výstavy, tak to bude Mánes březen 2020, příští rok, takže to bude tam. Paráda. Tak já ti přeju, ať se všechno vydaří. Děkuji. A budu se těšit, rád se stavím. Velmi ctí, děkuji moc. Taky děkujem. Tak se mějte pěkně. Tak čau. Ahoj.